Pomozte dětem. Vraťte mu fakt. Scházíme se v Karlových Varech, v místě únosu. Naše informační kampaň zůstává bez odezvy. Sami však nacházíme svědka, který chce vypovídat anonymně. Proč ne? Udavač. Je to udavač. Přijela vínová škodovka. Vystoupili tři rozjařený chlapíci. Křičeli něco ve smyslu, máme mufa, to je skvělý. Já jsem si napsal poznávací značku. Získáváme jméno a bydliště majitele vozu. Rozhodujeme se vyzkoušet si pátrání v přestrojení. Vždycky jsme toužili být skauty. Míříme do Chodova u Karlových Varů. Realita se od karlovarského bedekru bohužel liší. Dvojice skautů pátrajících po ukradeném totemu však v drsných Chodovanech nebudí očekávaný soucit. Pátrání navíc komplikuje nezvládnutá technologie skrytého natáčení. Mufti, milovka, nekňubáci to jsou. Infantilní hra končí ve chvíli, kdy v Karlových Varech náhodně objevíme hledaný vůz. 85-23. Ale co budeme dělat? To je to auto. No to je to auto. To je boží. Okamžitě informujeme policii, ta však odmítá zasáhnout. Nezbývá než jednat na vlastní pěst. Můžeme. Po dlouhém a vyčerpávajícím pátrání jsme objevili auto člověka, který pravděpodobně ukradl mufa. Není to teplý, takže jsou tu díl než, dejme domů, hodinku. Zestup se tady nic vyčíst nedá. Asi mají rádi hudbu a nemají moc peněz, soudě podle těch statek. Kdo si hvízdá z okna? Je to majitel? Ale fakt se koukal tak jako někdo, komu se pochomejtáš okolo auta a on jako neví. Ten, který má milenku. A tamhle naproti za mnou, ten muž má zřejmě milenku. Vyjednáváme. Muf patří všem! Vrať dětem mufa! Vyslýcháme svědky. Vím, ale neznám to jméno, ale je to kamarád mýho syna. A vy jste scout, nebo co to je tamto? No. Jsme scoutská televize. Tobě patří ten favorit? Hele, čau, my jsme... Já jsem to máme. Čau. Máme ho. Jsem z televize. A my máme takovou teorii, že jsi byl... Karlovy, kontra tady vlázní černá a... Jde o to, ne, o to, vyšší, no, o to. No jasný, ale já nemám u sebe, tak a kde? Vlážinu mám u sebe. Tak pojď a dej nám ho. No jasný. Tak pojď a dej nám. Ale jako ty vole, jako já docela napíču náhodičku. Ty kluci nebyli tak špatný. Šel jsem s nima sám. 10 let jsem hnil ve skladu a oni mi slibovali sladký život. Jako že budem chodit do klubu, jo. A super fára a mladý roštěnky. Bebej favorita igelitka.
Tak pojď a dej nám ho. No jasný. Tak pojď. Svoj doma. He? Ale jako ty vole, jako docela napíču náhodu. Cesta za Blážinem začíná dobře. Mufův únosce nám otvírá své srdce. Muf byl nejlepší oldschoolová pecka. Muf je prostě bomba. Komplic Blážin není doma. Kdybyste viděl Mufa někde jen tak volně ležící ve varech, tak byste ho slumil taky. Po varech jezdíme téměř hodinu. Blážin není ani v klubu Rotes Berlin. Snaží se nás únosce zmást? Neměl by konečně zaspívat? Muf, to je borec, to já rád mám. Mufa teďka jdu správných rukou, rizdám. Rafinované. Vracíme se tam, odkud jsme vyjeli. Takže ty jsi Mufa měl celou dobu tady, jak? Nervózně vstupujeme do tmavé chodby. Patří tělo v iglitovém pytli skutečně Mufovi? Pozor na nos, mám tam ucho na nose, ještě mi ho urvete. Setkání s Mufem je nečekaně dojemné. Jste mi na chodu igelitku a to si myslíte, že mě to rajcuje nebo co? Tak my ho vrátíme do toho. No to ne, to já chci radši do té igelitky, zpátky do botníku. Sakra, zapálí mi někdo to cigáro. Každý z nás se chce dotknout legendy. Jasně, tak si na mě všichni žálněte. Hledání Blážina pokračuje. Únosce trvá na společné omluvě veřejnosti. Omlouváme se, jako jsem má studio kamarád 3.50. Sorry. Ale my jsme ho fakt chtěli nějak rozumně a srandovně vrátit. Vracíme se a netušíme, jak moc tato zkušenost změní náš život. No, teda bych řekl pravdu, fakt mě ukradli. Nemůžu nikam jít, no, jsem loutka, no, blbá loutka. A teď mě vezou zas do toho skladu, kde mě šoupnou vedle šertika brtika. To už bude na furt, teď ten sklad je horší než vězení. Jenomže já jsem teďka někdo, žádnej hej nebo počkej, mě totiž ukradli. Já jsem přece Muf Super Muf, oldschoolová klasa. Muf, to je borec, toho já mám rád. Teď přijde konec, zaprášnej sklad. Muf, to je borec, toho já mám rád. Teď přijde konec, zaprášenej sklad. My jsme se tady sešli, abychom předali Mufa zástupci České televize, což je šéf televizního archivu, pan Vít Charous. Pro nás je tato chvíle trošku těžká, protože jsme se k tomu Mufovi malinko jsme k němu získali, je takový citový vztah a myslím, že prostě čím dřív se to udělá, tak tím to asi bude lepší. Takže já bych poprosil Berušku, aby předala panu Charousovi Mufa. Dobře, to asi uděláme takhle. Děkuju, jsem rád, že se Muf vrátí do našeho archivu. Dovolte, abych vám předal malou drobnost. Thank you.
Sakra, zapálí mi někdo to cigáro? Vidíte, že nemám ruce.